Speciální zemní vruty poskytují vysokou zatížitelnost v axiálním i horizontálním směru a uložené až do hloubky 5 metrů jsou využitelné pro stavbu hal, budov a tržnic. Představují výraznou úsporu času i peněz a jsou mimořádně trvanlivé. Výrobní a skladovací prostory, haly pro uložení nářadí a garážování vozidel, výstavní centra, velkokapacitní stany, velké obrazovky, výstavba jevišť.